Studijní program se zabývá měřením a návrhem korekčních pomůcek, jako jsou kotakní čočky a brýle. Je to výborné propojení lékařské vědy a fyziky. Naši studenti získávají praktické zkušenosti nejen v našich moderních laboratořích, ale dokonce i při studiu dochází do očních optik a nemocnic. Na střední škole mě bavila biologie a fyzika. Z toho důvodu jsem si vybrala tento studijní program Optika. Na naší fakultě mě baví to, že je zde skvělá kombinace teoretické a praktické výuky. Líbí se mi, že si zde může vyzkoušet práci s nejmodernějšími pomůckami pro optometrii.